Ahoj lidi, já vás vítám u tohoto videa a dneska si ukážeme, jak získat Brick Build Rod. Je to úplně jednoduché, jsme na Moosewoodu, pokud máte spawn někde jinde, prosím dajte si na Moosewood. A s tím Brick Build Rodem můžete rybařit tady na Lego Pool, které se spaloval třeba teďkom na Terrapid Islandu. Ale vy na Moosewoodu půjdete tady na tu loď. Půjdete tady za prostě nějakým tím panáčkem Lego. Zeptáte se ho a budete dávat furt jedničku, dokud se vám tady napíše, že prostě se vám dá tady Brick Rod do inventáře. A voila, máte Brick Rod a můžete na těch půlech získávat ryby a pak dostanete Arctic Explorer. Je to loď, si myslím, a nejtěžší na tom Lego Poolu je normálně musel lovit ty dvě. A abyste si spavili Studona, si ho potřebujete nějak spavnout, teď nevím jak, a ten je taky těžký na prutu, ale když ho máte na prutu, tak když ho budete lovit, tak doporučuji Deep Coral. Hodí se úplně na všechny rychlejší ryby se slabšíma rodama. A to by bylo pro dnešní video vše. Dejte like, odběr a zatím čau.